Česká pošta zavádí novou levnější službu. Vyzvedni si svůj balík sám u odesílatele. SMS komunikácia. Čo robíš? Ležím v posteli, jem čipsy. A čo by si robil, ak by som v tej posteli bola s tebou? No, jedol by som čipsy. Tak si predstav, že som tam len ja a žiadne čipsy. Čo by si robil? Šel by som do obchodu kúpiť čipsy. Taxikář. Já se omlouvám za ten smrad z dezinfekce, pardon. Pasažer. Jste v pohodě, stejně už pár dní vůbec nic necítím. Včera jsme se s manželkou pohádali, ale stejně jsem měl poslední slovo já. Kecáš, co jsi jako řekl? No tak si to teda koup. Čau, Karle, co děláš? Ale přemýšlím, co dám starý k Vánocům. No a jaký má prsa? No asi trojky, možná čtyřky. No a zadek? No docela dobrý, trochu cvičí. Taky dej moje číslo.